Čau, tady Fujino zabíjí 10 prasat. Po dlouhé odmlce pokračuju v Let's Play na Spyro the Dragon 2. A chystáme se do levelu Magma Cone a zbývají nám dva gemy do 2000. Předtím jsem nějak potřeboval přestávku, už mě to moc nebavilo. Tak uvidíme, jak to bude teďka. Tohle je povědomí, tyjo, to si vybavuju. Okay, uvidíme, co budeme dělat v tomhle levelu. Žádný stres, kámo. Klidu. Jo, tohle je pěkný. Oh, fuck. Tak co nám řekneš? Hello, Spyro. I suppose you're here for the party. I'm afraid it's been cancelled because the stupid Earthshaper set off the volcano. To je takový irský přízvuk, dobrý. Irský skřípek. Nic. 2007, 2012, to je ještě jeden a mám přesně rok, který teď je. Umím šplhat? Jo, už umím. Fuck. Hello, Spyro. Irish motherfucker, ale tohle vidím. Teď jsme to neviděli. Hází šutry tady ten proces. Já potřebuji sežrat nějakou ovečku nebo něco. Ty vole. A znova, pojď. Jej. Skvělý. Tak tam má to ten šutr. Že mi tady toho frajera pouze... Ale těžký na mě moc. To bych chtěl ovladač. To nedám, ty. Asi už vím, proč jsem se na to vysral. Protože nemám šanci bez kontroleru nějak rozumně tady tohle zvládnout. Ty vole, to bude těžký. Ty vole, tak zhor, ne? To je ten blbec, jo? Tož, ale... Co je? Proč? Dobrý, no. Musím asi srazit blbečku. Dechni. Jo, já dostanu ránu taky tak. Šimáňa, pojď sem, kámo. Ty vole, what the fuck? No hurá, ty. Musím už duknout. Hell yeah. Ty se rozpadl, jo. No, se nedostanu ještě. Ta hudba je taky trochu psychedelická, když mám to. Tady někde žije předtím. Jo, tu je. Ty vole, já mu prostě neumím. Netrefím, za boha. Ne, prostě ty vole. Zabije mě vražení do stěny. Ty vole. Třebu se healnout, kámo. Máš tady nějaký brogy nebo něco? Co
se podívej, nějakýho šneka bych si vybral. Asi nebudeš. Ty vole, já jsem úplně neschopnej v tom Spyrovi. Je přímo přesně na to skočit. Oh, bože. Ty vole, tak to seber. No, když jsem byl děcko, šel mi to líbit. No hurá, ten šnech konečně. Vybírat, jasně jo. Perfektní, můžu znova jít blb. Zase se beru šneka. No, už se do toho trošku začínám dostávat. Aspoň máme zlatýho Sparkse, vidím. Tak další drahu tam je, co tam je? Ty vole. Yes. Teďka spáně... cool. Chci skočit dolů, ale ještě. Je tady někde něco? Tam se nepodívám, že s kamerou neumím. Teďka jsem kde? No, ale jistý. Hey Spyro, check. Okay. Okay, let's play. I'm ready. Ten crystals before hunter. Okay. Tyhle, ten je rychlej. Tak na to dvě hru jsem moc neschopnej. To vůbec. Jej. A Hunter taky není zrovna chyb. Trej. Ty vole. Ne, pro boha, jej to dělá úplně přesně to, co... Mhm. Tohle hru jsem moc neschopný. Ne, to prostě nejde nedal. Ztráta času. Uvní. Ty vole. Tohle je hra pro děti, ty jo, fakt. You're pretty fast. No to teda, ne, nechci. Hej, to mi stačilo. Thank you.
Dej ránu. Vrtačka. Zpíječka nebo co to má. Dej tam dál. Máš jaký? Jasně, že musíš spadnout, ty vole, bože. Ne, pro boha. Je to tak debilní to ovládání, že? To je nebaví. Celý znova. Všichni jásají, hurá. No pojď. Well, if it isn't my best customer, the elevator in the next room can take you to the volcano. You can have unlimited use of the elevator for a one-time fee of only a few gems. Kolik to bude? 600? 200, okay. It's a pleasure doing business with you. Simply step on the elevator and it will take you to the bottom. When you want to... Okay, máme 200 kučí. No tam nejdu, na to kaču. Ty džemy podpíval. Mě to nestačí. Tuka nepotřebuji. Tuka máš mám jako... Aha. Ty vole. Ne, ty proč nelítáš? Bože. Ty vole. Ty vole, ne, to je úplně na hovno. To ovládání se nedá prostě na tom emulátoru. To už je lepší. Tohle vlastně kurva ani jít nemám, když jsem to pochopil. No takhle já mám... Mám vlastně skákat z jednoho na druhý. Pojď, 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 a... Vylézt úplně nahoru. Jo, teďka budu muset z jednoho na druhý. Ty vole! Co se probovat? Ha? Thanks for closing the lid on the volcano, Spyro. Things were getting a little too hot around here. By the way, here's a talisman I was saving for the party later. I think you deserve it more. Jo, já nevím, jestli je to irskej nebo spíš škotskej přítel. Jestli mě to tak oba. Spíš škotskej. Okay, a než se tady mi něco ještě stane, tak myslím, že radši už půjdu. A půjdu pryč.
Nikdo si nevšimne. OK, je to 4 hodiny, teďka točím kratší party, takže tady to ustřihnu, uvidíme se u dalšího partu. Star.